Takže čus lidi, zdraví vás Honza a vítejte mého úplně prvního videa na herním kanále Kokos Videos. Jak můžete vidět, je to ze hry Shakes and Fidget, který já aktivně hraju. Účty jsem si založil někdy minulý týden, akorát tamhle mi daroval kamarád, za co jsem mu vděčný, a s tímto kamarádem bych chtěl začít natáčet i League of Legends. Tuhle tu hru určitě všichni znáte. Na tomto kanále bych chtěl, aby vycházely určitě shaky, pak 100 League of Legends s kamarádem, potom bych chtěl natočit z tohoto herního kanálu ještě buď Rush Team, Dark Orbit nebo Drakensang Online, podle toho, na co mě přijde zrovna, nebo na co budu mít zrovna chuť. A myslím, že se to můžeme pustit. Mám 2, 4, 6, 7 postav. Mám teda všechny pod 50, kromě tohoto, takže nebudou to žádný pleje. Tady máme cechovní podzemí, to přeskočíme. Já si možná ještě trošku snížím hlasitost, protože mně připadá, že to docela dost řve. Tak to cechovní podzemí úplně přeskočíme. Jinak natáčím to, je to pondělí 33. A včera, respektive ten víkend byl Epic Event, takže měl jsem asi 20 hub, tak jsem si řekl, že jakoby protočím. A padla mi tahle super hůlka, 2x nebo 3x jsem protočil a padla mi tato hůlka. A teďka jsem porazil podzemko tadyto. Toto, nelaguj se. Odlagni se, toto. A padnul mi tady mob, který je o dva staty horší. A já jsem si řekl, že prostě si ho nechám, že mob se mně líbí. Tak tohle myslím, že bychom mohli hodit na věž, na našeho kouzelníka na věži. Jinak, když tak omluvte mě občas, nebo ty lagy, protože mám úplně nejrychlejší internet, tak doufám, že to, jo, na našeho magického Marka. Je to hodně lepší. Takže když sem hodíme, pak můžeme hodit do vecka, to prodáme, to hodíme zítra do vecka. Splachování to bude až... Splachování... To bude asi to bude hodně za dlouho. Myslím, že tam je nějakých 300 nebo 400 a aura až 720. Lol. Trošku ten internet, jo, je tam 310 a 600 je aura plná, takže z toho nic. A teď jdeme zkusit trošku podzemko. Tohle nevím, jestli dáme, protože jsem dneska porazil 2 podzemka. A právě se mi padl ten mob ráno. A nevím, jestli vůbec z tohohle dám, jako. Ten mob se mi hrozně líbí, jako. Jak útočí, ty prostě animace toho mobu. No, toho nedáme, ten je ještě moc těžký. No, ale jako v dohledné době bychom měli jako určitě dát, protože a jelikož nevypadá tak brutálně těžce, dáme si arénku, kterou jsme vyhráli. Tak, hospodu. Tohletu. A teď jdeme na svět 26, kde mám lučišníka a je level, myslím, že 13. Jo, 13, myslím, že je level. Jo. Trefa. Jmenuje se Bačkora. Na některých účtech, kde nemám cechy, tak scháním cech, určitě scháním. Takže pokud někdo má volné místo v cechu, tak určitě bych byl rád za to, kdybyste mě pozvali. Tak, tady máme podzemí nočního hůla. To nevím, jestli úplně dám. Nevím, jestli úplně dám, ale jako může. No tak, nezlob mě. Ne te.
WTF. Omlouvám se, to je failík trošičku. Trošičku vypověděl net. Co s tím sakra je? Jo, dobrý. Je to 18 a dávám nějakou... No, tak to nedám určitě. Určitě našetřím nějaký houby a pak něco proklikáme. Ale to až někdy příště. Tak, dáme si hospodu. A půjdeme na náš 25, kde mám dalšího lučníka. A to už je 35, tuším. No, 35. A ten se jmenuje Honza 32CZ. To je 32, ne, jak jsem se neřekl, jsem 35 a 32. A tam máme podzemko, který moc jako nemáme šanci sundat. Protože a jelikož jsou tam prostě ještě těžký na mě. Tady taky je teda hledám cech. Prostě si všímejte, jestli mám vedle toho ten cech a pokud ne, tak prostě tak mě prostě můžete jakoby přizvat, pokud chcete. Tak, to jsme nedali a tady to ani nebudu protáčet nějako s třeba houbama za prvý a za druhý vím, že tady nemám teď šanci moc jako někoho dát, to by muselo být brutální štěstí. A jdeme teďka na goldy, protože si potřebuji vylepšovat staty. Takže nejdem na jak se to říká, XPčka, ale na staty, nebo na staty na goldy, aby jsme mohli vylepšovat staty. Jdeme na náš 20, kde mám vara, ne, pasy cleanera a to je kouzelník. Tak. Do bodybuilder. Dobrý, dali jsme ho. No, studa jako nedá 12, co vylepšíme. Tak. A jdeme podzemko, tady by mohlo klidně padnout, protože ta noční důl je dost trolí tady na tom účtu, už několikrát jsem mu nechal prostě pár životků. Takže tady jsem ochotný to klidně jako protočit. Kdyby padlo podzemí na prvním videu. Je prostě trolí. Chvíli mu beru strašně moc a chvíli mu nedám mu prostě dávám nad půlku. Jako třeba teď. Poprvé jsem mu dal prostě mu byly 3000 života. A potom prostě mu nechám nad polovinu. No. Dáme ho spodu. Půjdeme na náš svět 15, kde mám vara. Spodu. Půjdeme na svět 15. No, dobrý. Na svět 15, kde mám vara. Myslím, že level 22. Jo, tady to ve slovenštině. Fail. To nevadí. Tak. Tady se na 25. Pardon. Síly mám dost. Život, no, názvím to asi do síly. Trošku se vylepšíme a zkusíme podzemko. Tady taky hledám cech Mr. Voodoo. Ten už by mohl padnout. No, tak když začne, tak to nemám šanci, protože proti kouzelníkovi, kouzelníci jsou proti Varovi docela silný, tak možná natočím ještě v dohledné době někde z privátu nějakého. Jaj, odval větší, a to kouzelník. Nějakého privátu, kde by se mohli založit postavu a by to super. Tak dáme si za nejvíc goldů. To vždycky střídám, vždycky jeden den. Dělám na goldy, jeden na XPčka. Jo, tady nemám mail, to nevadí. A jdeme na set 3, kde mám úroveň 12 nebo 11, přesně nevím. Je to účišník a zase Honza. 13 už dokonce, dobrý. Se trošku sek. Tak, můžeme to něco vylepšit. Nazvíme to asi takhle nějako. Trošku TT. A zkusíme podzemko, to by mohlo něco klidně
Lstivý vampír. No. Jo, ten dohledný době určitě padne. Určitě. Dáme si hospodu, zase na víc goldu. Už se opakuju. Jo, tady to má víc. A jdeme na náš poslední účet, a to na světě 6, kde mám zase učišníka a level zase kolem tý 15, tuším. Aha, tak 11. Tak, jak už jsem říkal, tak jsem si ty shakes účty založil někdy tento týden, minulý týden, tak v pátek, tuším. Takže jsou moc dobrý. Nemají moc velký levely. Jinak když tak určitě mi do komentářů můžete psát takové co vylepšit v těch videích. Jinak, když jste se někdo ptal, tak natáčím přes Camtasia. Takže tady ten určitě nepadne, ten je podle mě ještě dost hard. Takže tohle je poslední postava, kterou jsem vám v tomto let's play ukázal a za kterou jsme v tomto let's play něco udělali. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, zanechte like. Pokud chcete vidět mé další videa nebo po případě videa s kamarádem, můžete zanechat odběr a přemýšlíme o tom, že to lolko natočíme buď zítra 31.3. v úterý a nebo až prostě někdy příště. Takže ještě si dám arénu, na to jsme zapomněli. To bude za vyvrcholení dnešního let's play. My to aspoň vyhrajeme. 16. To si těžko vyhrajeme. No. Tak jestli se vám teda video líbilo, zanechte like. Já jsem Honza a čau.